Pelikáni Bučovice pořádali koncem letních prázdnin baseballový turnaj na hřišti základní školy 711, a to 16. a 17. srpna. Pelikánům se podařil uspořádat velmi kvalitní turnaj díky účasti týmu Hroši Brno a Technika Brno. Zvlášť v posledním zápasu domácí Pelikáni z Rochy předvedli nejlepší baseball letošní sezóny na domácím hřišti. Pelikáni porazili Hrochy 11-8. Konečná tabulka. První Pelikáni Bučovice, druzí Hroši Brno, třetí Technika Brno a čtvrtí Kobler Zlín.